Ahoj vážení, já jsem Marky 86 a budeme si a jistě zahrajeme třetí etapou druhou část tady ve Víži Hrbec Go Home. Já si žal vážení. Ano vážení, jo, přesně tak, já si žal, dobře. Teď jsem nějaký pět břídnů sebral, asi se sem nějakého toho tvoječky, já si žal, že mi přitom, jak jsem šel, já si žal, že dobře, to jsem, že do toho kali tady na tubu a tím pádem, když jste viděli, když jste tam jako vlastně k němu šel, tak šel, tak se vlastně váží, ano, já se žeho dostaneme již tady na třetí etapu a zajeme se tady nejdříve krávu, já se že váží. Tento kane to není ta kráva, jak váží, ale že jezdí ten nákladní automobil, jak musí je dohonit. Ale to je něco jiného, jo, to je normální hlavní úroveň, já se že vážím a my budeme někde taky na letišti, já se že váží a my musíme hlavně získat tady tuto krávu. A ta je na konci, samozřejmě až na konci, já si žil vážný, výborně. Ano, jo, přesně tak, já si žil vážný. A tady je ta kráva, já si žil vážný, kterou musím získat. Tak pojďme na to. Jo, tady ten začátek samozřejmě, já si žil vážný. Dobře, teďka tady spadnu, tohle seberu, dobře. Teď se budu tady z tohoto, tyhle ty, já se živáží, teďka tady na rampu, na tu naskokou rampu, teďka ještě na tuhletu, ano vážení, já se živo, pak takhle, dobře vážení, ano, hele, tohoto človíčka, tento človíček hnatý, dobře, a tady nový tvořek, jo váží, ten svítí tady touto, takovou modou baterku, takovou laserou, takový laser, a pozor, je to nebezpečně po energii ten laser, obzvlášť ten laser, jako ten paprstek váží, protože pak můžete ztratit jednu energii, já se žiju váží. Dobře, teďka tady váží, ano, já se žilo, teďka sklesko, prasklesko, a teďka sem, já se žiju vážný. Ano, váží, já se žiju výborně, teďka sem, dobře. Ano, jo, přesně tak, já se žiju váží. Tady, ano, váží, já se žilo. Ano, váží, jo. A mimochodem toto je ta vrtulek váží, kterou takhle najdete a takhle se přemístíte sem, já se žiju váží, jo, přesně tak, vlastně. Já se žiju váží mý. Ano, jo, přesně tak. A tady máme tento úkol. Jo, vážení. Tady jsou tyto tři lidi vážně, že jo. To je tržba, aby vlastně řekli vlastně tržba sliknul, spadnul to oblečení, já se žiju váží. Dobře, jednou bych vlastně měl a teďka toho druhého, jo, ten druhý je vlastně tady váží, ano, že jo. Ovšem pozor, tady je tato závaží a aby vás to vlastně neskříplo, váží, jestli že ne. Dobře, váží. Ano, toho jsem, tak tenhle ten je taky nátý, dobře, teďka jsem. Ano, jsem, jestli že váží a ještě tady tato paní. Bude náta a výborně váží, jo, jasně, že jo. Ano, jdeme dál. Jdeme pokračovat v této úrovni. A ano, teďka to vezme tady, jasně, že vážný. Teďka, ano, hele, krajte na tubu, dobře. Všechno, až tam něm je, jako v té jeho tubě, jasně, že váží. A jdeme dál, jasně, že vážný. Teďka tady, ano, tady jsou další vrtule, víte, váží. Takhle, když budete hýbat tou páčkou na tom nunčuku, takhle si budete hýbat to šivko, kam si chcete, dobře. Jo, jak si takhle, a aby se pozvěděli to břidity, já se žáří, a teďka ještě takhle, já se žáří, dobře, ano, to se mi povedlo. Ano, takhle hezky jsem, hele, ano, tento pán je nahatý, dobře, teďka takhle, přes tohle to, já se aby se mohl zase sem, a tady je úkol, musím, dnešku tady to dva modré tlačky, já se žáří, jo, protože se takhle, jistě. Tak, ano, ano, toho jsem taky dostal, já se žiju vážím, výborně. Ano, tak dobře vážíš, jdeme dál, já se žiju vážím. Ano, takhle to vezmeme, dobře vážím, já se žiju, výborně. Ano, teďka tady, dobře vážím, já se žiju. A to jsme již tamhle, tady vážní, já se žiju, dobře. Tak, a tady jak jsou tyto vrtule, já se žiju vážím, dobře, takže se na této první, dobře. Takhle šipkou, já se žiju váží, dobře, ano. Teďka tady, ano, váží se, že jo, a takhle jsem, výborně, vážný, dobře. Jo, vážný. Ano, vážný, já se žiju, jo, protože se tak vážně, já se žiju vážný.
Ano, jo, přesně tak, výborně vážení. A králík ty na to budou dobře vážní, jestliže jo, přesně tak, vážně, jestliže vážný. Ano, a tento úkol jsem splním jenž ani ne za 5 sekund, no to je teda fakt super. Pak mohli budeš kam byl, a teď jsem je omráčil, jestliže až dobře, teďka takhle to s sebou, a teďka máme tady něco takového, jestliže vážný. Dobře, to tady takhle s sebou, jestliže vážný. Ano. Jo, tím se takhle, tímto potom se vlastně dostanu, jo, jestliže až takhle sem, vlastně, jestliže váží. Jo, tady pozor váží, abyste byli hlavně tady, protože to vede do popasti, tohle jestliže váží. Ale abyste tam byli maximálně na břebě, jestliže váží. Ovšem tady pozor, vidíte, že takhle jezdí, jestliže váží. Ano, tímto směrem, ano. Teďka, jo, váží, ano, sem takhle, jestliže váží. Tady to všechno s sebou, samozřejmě, jestliže váží. Tak, ano, výborně, tady hezky. Já si žilážím jí. Ano, a teďka tady přes tohleto, ano, takhle jsem. Já si žilážím, dobře, jo, že se dá váží, ano, jasně. Teď se musí dostat tady, že jsem to pas. Pozor takové tyto kvády, jak tam jsou, já si žilážím, aby něco mě nesejmul, dobře, hele, tady tyto lidi. Ano, vážení, výborně, to jsem všeho vzal, sebral, ano, tohle taky sebeu a ano, tady tento. Z něj všechno, z něho již sebeu, já si žiju vážný. Ano, ještě jednou a výborně vážný. Jsme vlastně tady. Ano, to byl teďka zatím jeden váž, ještě tento. Dobře, to taky by bylo. Výborně, teďka tady jak jsou tyto butole. A pozor, už nezmám do popas, nějak se pak ocitneme vlastně tady, ne? O těch, jak tam byly ty dvoječky vážení. Vlastně váží, jo, já si žiju, tam nebyl žádný kalik týhle na tubu, jo. Jasně, že nevážný. Jo, tady některé hotové se hýbou, některé neváží, takže taky si musíte obzvlášť dávat velký pozor. Obzvlášť buďte opatrní na ně. Buďte opatrní, jasně, že vážný. Ať nespadete. Ano, tady toto, znáš to dobře, byly to, tyto břední, ty jasně, že váží. Teďka to vezmu takhle a teďka mám to položku a tím si vlastně, jasně, že váží, tím si vlastně otevřu tady dveře a to je vlastně vstup do toho cíle. Této hlavní úrovně, jasně, že vážný. Dobře, jo, protože si tak vážný, ano, jasně, že jo. Ano, vážný, jo, protože si tak vážně, jasně, že vážný. Ano, jo, protože si tak, jasně, že vážný. Ano, jo, protože si tak vážně, jasně, že vážný. Ano, jo, protože si tak vážně, jasně, že až výborně, to se tady všechno sebral a teď už pojďme to dokončit. Jo, váží. Ano, vlastně půjdu teďka sem a tam si hlavně dát velký pozor, já se žiju vážný. Jo, tady tyto vrtuly, já se žiju vážný. Tak, tady. A nakonec takhle sem. Jo, tady už nic není, dobře, půjdeme do těchto dveří a sebeme tady krávu. No, a máme hotovo, já se žiju vážný. No, váží. Ano, já se žiju, kost bychom to měli, jo, protože si tak, já se žiju vážný. Všechno se tam dá do toho záchodu, já se žiláží, ano, všechno to se nazbíral, já se žiláží, ano, všech 4 břidní to se nazbíral, výborně. Ano, a teď buka váží, ano, jestli že jo. Jo, však si váží, ano, jestli že jo, pak dáme takovou další, ano, takovou samozřejmě zajímavou úroveň, ano, samozřejmě moc zajímavou, já se žiláží. Víte, když bychom si, když se pak, ano, váží, když se pak vlastně dáme takovou pneumatiku, já se žiláží. Jako tu jedině jsme založili, ale po ní, jako na ní budeme jezdit, já se žáží a budeme na takovém svahu. A již vám taky povím, že tam nejsou vůbec žádné energie. Takže víte, že se palete, nebo se může zastavit nějaká toho kaktusy, může to tady pneumatiku popíchnout, ale jak jsou na tom místě, nebo jestli zemi pak se tady všechny energie, nebo by se stále tady do popasti, ale všechny věci tam nestratí, nebude ta, takže pokaž, ale však se vám všechny věci přijít, kde se nám nestratí. Tak tam se užít u desku těch 400 přijítů, já se žiláží, ano, to budeme tady to pneumatice vlastně jezdit, já se žiláží, jo, protože tak, já se žilážný. Ano, na takovéto pneumatice, jo, protože se tak, já se žilážný, výborně. Ano, váží, jo, protože se tak, já se žiláží, dobře. Jo, pozor, aby jsme spali do popasti, nebo abychom popíli za kusy. Ale stejně víte, váží, pokud by se dostalo, tak váží, ano, jasně, že jo.
žádný strach, to se vám přijde nesedí, prostě je to to místo, kde jste teďka a jak všem veškeré břeníty a jak žádný břeníty se vám nestat, žádný břeníty se vám vlastně nestat, jestli vážný. Tak vážný, a teď už jedeme, jestli vážný. Dobře. Tak, tady to sebe, jestli vážný. A jinak vážný, vidíte, že se tam na to umí odrážet a pomocí funkce pachnutí můžete vlastně se odrazit jako mnohem výš, jestli vážný. Ano, jo, přesně tak, jestli vážný. Jako takhle se odráží, jako to takhle skáče a můžete za pomocí funkce bahnutí vyskočit ještě víc, jestli vážný. Tak až budete břeníty, samozřejmě se pojedete pro pomocí ovládací páč na nunčuku, jestli vážný. Tak, tady to takhle sebe, jestli vážný. Ano, výborně váží, jo, pozor, kaktusy. Pokud váží, ano, jasně, že jo, přesně tak váží, ano, jasně. Kaktus tu plánku pneumatiku popíchnou. Tak sice to bude vypadat, jako by se tady všechny energie váží, jasně, že? Jo, jasně, že váží, ale všechno se zachovalo, jsem tam, kde jste teďka váží, jasně, že jo. Jo, přesně tak váží, jasně, že vážný. Jo, vážení mi, přesně tak, vážně. A taky můžete dokonce vidět, že vlevo dole tam nejsou vůbec žádné energie, vlastně žádné žávky tam nejsou, váží. Vlastně vlevo dole je to úplně holý, váží, jasně, že jo. Jedině pravo dole je pořád břinitu, kde teďka máte ve vozíku, jasně, že vážení. Dobře, vážení, ano, jasně, že jo. Jo, přesně tak, jasně, že vážení, výborně váží, ano, jasně, že jo. Dobře, vážení. Ano, jo, přesně tak, jasně, že vážný, jo. Ano, teďka půjdeme zase takhle, a teď si to takhle sme, ale jej, jestli se věka musí spadnout, jasně, že vážný. Nevadí, vážný. Dobře, vážný, ano, jasně, že jo. Tak jo, ještě jednou a ano, teď jsem všechno tebě nazbíral, jasně, že vážný. Dobře, takhle hezky, jasně, že vážný. Ano, jej, vážný. Ano, ne, Jezus Ježíš, tady tento břeníc se tam vynechá zpátky po něj. Ano, dobře. Teďka takhle, jasně, že vážný. A tohle sebe uváží, ano, jasně, že jo, dobře, teďka takhle. A teď se vlastně vážení míjí, ano, jasně, že jo. Jo, teď se takhle, teď to takhle, teďka pojďme takhle z kopce dolů, jasně, že váží. A teďka tohle sebe a teďka jsme tady. A teď to bude ještě větší jízda váží, ano, jasně, že jo. Jo, takže pojedete takhle dolů, tak vlastně váží, jasně, že to vyjde dolů. A budete se odrážet vlastně od těchto takových překážek, jasně, že vážný, které tam jsou. Ano, výborně váží, jasně, že jo. Ano, výborně, teďka takhle. No, už to bude za chvíli, jasně, že vážný. No, že si tak, ano, váží, jasně, že jo. Už to za chvíli bude, jasně, že vážný. Už jsme tady na konci, už máme více než 400 břitů jako ve vozíku, jasně, že vážný. No, to je fakt opravdu pravda. Parádní úroveň, co? Jasně, že vážný. Ano, jo, přesně tak, jasně, že vážný. Ano, a ještě tady to sebeu. Tak, ano. No, a jsme v cíli, výborně, vážení, milí. A je hotovo. To byla nehlouka, co? Vážný. Ani ne 5 minut to trvalo, vážení, milí. Dokonce ani ne 4 minuty to trvalo, vážně, jasně, že. A to jsem se taky dostal do cíle a nazbíral jsem. Ano, váží dokonce všech 400 bředitů, jasně, že vážný, výborně. Ano, velmi dobře vážný. Tak dobře vážný, jo, přesně tak, jasně, že vážný. Super, vážný, výborně, jo, přesně tak, jasně, že vážný. Tak, a půjdeme si dělat ještě, když prosím, už poslední hladí ujíš této. Takže když vlastně tady budete řídit etapě a to teďka vlastně váží, ano, jestliže ho bude, jo, váží vlastně čas letadlového motoru, jo, přesně tak, jestliže vážný. Po čas motoru letadla tady, a to samozřejmě taky budeme jezdit. Akorát, že začátek bude trošku jinačí vážný, než bychom měli očekávat, protože nezačí to přímo tím, že budeme u toho letadla a budeme tak se vít do toho letadlového motoru, aby se odlomil u toho letadla a pak by si dělat chtěli. To je pak vážný. Totiž začátku budeme sbírat trubky, jak jsme to občas dělali, jasně, že vážný. Ano, budeme sbírat trubky a ano, vážně, jasně, že jo, to budeme totiž jezdit normálně, jasně, že vážný. A pozor, bude nás ponásledovat ten modrý obon, ty nás totiž ponásledují, když jsme hráli ten putu, že tu povinný hladí úroveň, jasně, že vážný. No, jdeme na to vážný, jasně, že jo, dobře, tady to máme. Ano, paní, kterou jsi omráčil, dobře.
Tak teď si musím zvyknout to, že jdeme normálně, jestli že vážný. Ano, 5 tubek váží, jestli že jo. A pozor, váží teďka. Protože váží, jestli že jo. Samozřejmě se tady nedřešení energie, můžete začít znova. Ale pozor, vážení. Jestliže váží, ale jestli až budete, víte, až to seberete, tak budete tomu králíkovi, který hraje na ten bobádl, jestli že vážný, a on vás vystečí jako ven a budete zase se tím dodatelná, kde odbíte třeba smotu a pak budete lidi tím tou částí toho jako jakože tím vlastně půjdete, jasně že až mít. A pozor, že smíte nic tady, protože pak se vám sadí všechny, že nás měla vždy ty a obzal se vám sadí všechny ty, co jste nás byli, již tady vlastně váží, ano, jasně že jo. A tady již někdy je několik váží, jasně že jo. Obzal takový lidé tam jsou, jasně že váží. Tak, teďka tady váží, pozor to robota. Nebo víte váží, když tak jsou tam ještě dva energie, bo dvě energie navíc, jasně že vážení. Tak hlavní pozor, aby mě ten robot nevtucnul, váží, jestliže pozor tu robota. Ano, tubku mám, dobře, teďka tady hezky, jo, ano, výborně. Tak, teď jsme podložili vzít jednu energii, dobře, jo, tady ještě nějaké vřídity jsou, jestliže vážení, dobře. Ano, vlastně. Nevím, už si nepamatuju, sice kolik tam bylo těch vřinitů, ale myslím, že těch vřinitů tam bude, no, vážný, asi takových 48 vážný, já nevím teďka, ale podle mě to tak bude. Dobře, ano, to jsem všechno nazbíral. Tak to žávku a tím budu už pojít odsud, já jsem že vážný. Musím si zvlášť, že ty energie a až budu asi tam, tak nesmí nic ztratit, jak váží, přijdu o všechno. Že o všechno, co jsem tam na začátku, já jsem že vážný. Tak, jsme u letadla a teďka odomluvíme tu část motoru. A zase takto, že budeme mákat ovladačem, aby vlastně ten zelený indikátor, aby to bylo to zelený indikátor a možná to však odtrhnout, jasně že vážný. Ano a budeme zase naletět, jasně že vážný, tak jak jsme letěli už vlastně byli veště, když jsme to vále hráli ve druhé etapě, jasně že vážný. Ano, jsme tady vlastně na letišti, jasně vlastně tady v tom nějakém setu, nebo co to je, jasně že vážný. Ano, tady už se objevily bomby a jo, váží, pojďme letět. Pojďme tady, již tady pojedeme váží, jestliže jo, dobře. Jo, váží mi. Ano, váží, jestliže jo. Je, pozor, nesmíme se ztratit žádnou energii, v žádném případě nesmíme se ztratit žádnou energii. No víte, že jsme to dal v té vedenší etapě, tak jsem těch energií vlastně měl váží, ale jestliže jo, ještě když jsem těch energie. A to se ani jednou nevybouchnu, ani jednou se mi. A ještě jsem ani nestal, že bych se ztratil, že energie váží, jestliže. A tady má dokonce 4 energie, takže to musím prostě těch nechtě zvládnout váží. Ano, jasně že jo. Dobře váží, jasně že jo, jo, protože tak váží tě. Jasně že vážný. Ano, teďka jdu zpátky a víte proč. Ale hned to stojí rychle. Váží opatrně, tam jsou ty obzvlášť takové ty bomby, jasně že váží. A ty jsou nebezpečné pro energii. Dobře, teďka takhle. Ano, že to tady něco je, váží, to sebeu. Tak, je, pozor, váží. Kači pod opatrně. Dobře, tam nic není, jdeme dál, váží, jasně, že jo. Ano, protože tady sebeu, jasně, že vážný. Je, pozor, tam byla bomba, váží. Ano, váží, jasně, že jo. Jo, ano, další vozík, výborně. Teďka tady váží, ano, jasně, že jo? Jo, vážení, dobře, ano, jasně, že jo, teďka tady, tak, radši teď půjdu zpátky. Je, pozor, opatrně, pozor, tam jsou ty bomby, váží, jasně, že jo? Výborně, teďka si dobře, já to vezmu takhle, hezky, po kličku, to s těmi bombami. Ano, teďka, je, něco si vám vynechal, váží, musím po to jít zpátky, jo, jasně, že ano. Takže pojedu hezky opatrně, tak. A to, co se tam nechal, to vezmu. Ano, to s sebou. A jdeme si to prostě dál. Je, ne, teď ještě dál ne. Jo, tohle to se tam vlastně nechal. Je, pozor, tam byla bomba, no, nazdraví. Víte, to je tam fakt drsný, co? Ale musíme to prostě zvládnout, vážení, jasně, že jo. Ano, tohle jsem sebral a teď jsme vlastně tady. A tam bude úkol. Sebastian, ty zvládne dvoječky. A pozor, váží právě. Protože váží, jestli že jo, pozor, až sebe začne ty dvoječky, tak se vám spustí odpočet 3 minut, vážní, a do 3 minut musíte být v cíli, jestli že vážní.
do té doby doufám ta bomba, protože budí bombu a pokud vypoří těch 4 minut, pokud vás těch 4 minut vypoří, obzvlášť, že nám nastaví všechna ta bomba, tak tam bomba vybuchne a která se zblázní. Ajajaj, když jsme vlastně do bomby a ztratíš život. Jo, co se to povídá, dělá se tohleto. Když vlastně bomba vybuchne, ztratíš všechny všechny zbytek břidity, tak se ti tak vlastně ztratíš všechny všechny zbytek břidity a ocitne se nevinno. No ale jo, vlastně o všechno možná ztratíte. Dobře váží, ano, že jo, no. A právě teď jsme tu bombu dostali. Tak honem vážení, honem. Ano, už jsme tady. Jasně, že váží. A teď se fakt soustředí. Neboť, není cestě zpět. Je to jediná možnost, když všechno tohle může sebrat, já se že vážím. A mama to jenom 3 minuty, já se že vážím. Kdo mi než ta bomba vybuchne, já se že vážím. Tak, teď jsme tady v tomto tunelu, já se že vážím, všechno to tady sebou, dobře, ještě tohle. A jedeme si to prostě. Ano, jo, já se super boost, já vím. Jo, váží, já se že jo. Dobře, ano, takže energie to by mělo do cíle stačit. A hlavně váží. Už máme ani ne 2,5 minuty, takže si pospěšme. Jo, váží dobře, super boost. K něčemu dobrý aspoň, jo, tam nic není. Je. Dobře, jejda, už za chvíli bude po minutě váží, takže honem. Koponujte potom odstartování, jasně, že váží, jo. Že si tak váží, ano, jasně. Výborně, ano, zatím je to dobrý, jo, tam nic není, dobře, tak jdeme dál. Tady to takhle všechno hezky sebeu. Jej, ano, to jsem sebal, dobře, jdeme takhle. Takže použiju to super boost, já se že váží. Ano, už mám vlastně jedno, můžu použít, pak bych si potkal nějaké ty, takhle ty utlečky, já se že vážím. To nevím sice, ale dobře vážím, já se že jejda, už je polovina, pojď. Tak. Ne, dost, musíme si fakt pospíšit. Jejda, nějaká paní tam byla. Ano, to jsem vzal, výborně vážně, že jo. Aj, jejda, to není dobrý. Dobře, ne. Dobře, teďka to vezmu takhle. Jejda, to z nás ještě tady bomby. Dobře, až si to pofočím rychle. No, už za chvíli budeme jinak. Už máme na to jen 1 minutu vážně, že jo. Jo, protože se tak váží, ano, jasně. To teď ještě něco takové vedu až do cíle, dobře. Ano, teď to tady ještě s sebou, já se že vážím. No, nazda, jejda. Už máme, budeme mít tak, už mám držit 5 minuty. Honem, ne, nechcete se s tím moc vážení. Ne, váží opravdu, je to hoří. Ano, jo, sebel, a už honem. Tak, tohle s sebou samozřejmě, ano, jsem v tom tunelu. A vypadalo to dobře, to asi sebou všech 40 břidů váží. Ano, ještě tady teďka to, jasně, že váží, ano, vypadalo to moc dobře. No, skvěle váží a výborně. No, výborně váží, jasně, že jo, protože si tak váží, jasně, že váží mi. Dobře váží, výborně, všech 4 vidíte, no výborně, všech 400 břidů se nám podařilo sbírat, no to je fakt super, váží mi. No tohle, no teď byli širá úroveň, ale taková finální, kouzat asi v této etapě. A to bude vás obařit vlastně tu část, tak to motu, tam, kde se, tam na toto místo, kde se králici pokouší vás dostat na ten měsíc, jo, protože si tak, jasně, že váží mi. Ano, to bychom měli, dobře váží, a teď si dáme ještě tady vlastně hvězdičku, jasně, že vážný. Dobře, pojďme na to, ano, 150 břidů je tam, jasně, že vážný celkem. No, výborně váží, dobře. Tak, teď se připravím, jasně, že vážný. Dobře. A jdeme na to vážní, já si že jo, výborně. Jo, hele, teďka, když takhle jdete a když se takhle dáte super boost, tak vidíte, že tady něco takhle z rukou udělá ten, ta část toho, jaké to motu, já si že váží. Jo, tam stejně není nic vážení, já si že, dobře, jo. Ano, váží, pojďte teďka to takovou tunelu, dobře.
Ano, jsme tady, vážím, jasně, že jo. No vidíte, kolik tam toho jenom je vážení. Kolik je tam těch, jenom těch veškých věcí vážíš tady. A jsme až tady, až tady za škekalíkům, ano. Už je tady další, už je tě vážím, jasně, že jo. Teďka čas, letadlového motou, jasně, že vážení. Dobře váží, jo? Cesta k měsíci je čínal tím blíže. No. Měsíc je to čínal tím blíž. Ale jestli se ti králíci dostanou na ten měsíc, no, to já váží nevím vůbec. Ale možná vážný, že... Ano, jasně, že váží. No nic vážný, pojďme dál. Teď půjdeme se do tubky a tady jsou už nějaké vidíte, jasně, že vážíte s sebou, jasně, že vážný. A teďka si to vyskočím sem. A teďka pozor, je to trochu novinka vážný, ale no, je to no, novinka jako to docela je. A to je vlastně váží, ano, jasně, že tady tato voda. Víte, budete vlastně po vodě plavat. A pozor, dost to klouže, taky tam vlastně funguje i to. Je to vlastně ta funkce super boost, vážně, jasně, že jo. Ano, po vodě vlastně. Je to vlastně voda, vážně, jasně, že jo. Už jsme po něj jako vlastně někdy jeli, vážně, myslím, že ano, taky váží, jasně, že jo. Vlastně tady voda, jasně, že vážný, jo, přesně tak, vážně si. Ano, toto plečka s sebou, nebo co tady je váží. Ano, mám ho, výborně, teďka jsem úplně takovým tunelem, jasně, že vážný. A jsme ji, jo, dobrý, mám to, super vážný. Jsme tady, jasně, že vážný. Ano, tady tyto sebeu. Dobře váží, jasně, že jo? Jo, váží. Je, jak jsi mi utí, jak by, jak jsi mi utekli. Dobře. Ano, mám ho, dostal jsem ho, výborně. Ještě musím dostat tyto, ano, toho jsem taky dostal, toho taky mám váží ve vozíku. Ježiši, on utíká. On nechce, on se vůbec nechce chytit do vozíku, váží. Ano, už se chytil, nakonec se chytil, dobře. Teď je skrz tento jaký autobus, dobře, teďka tady tohleto sebe výborně váží a jdeme si to prostě dál, jasně, že ano, váží mý. Tak teďka přesu tu lampu, tohleto sebe, jasně, že váží mý. Dobře, teďka jsem, jasně, že váží mý, výborně, tohleto sebe, hezky a půjdeme přes tu lampu sem. Jo, pozor, tohle se naklání. Tak hlavně se musím dát tak. Ano, výborně, to jsem se dostal již sem, výborně. Jo, to jsme tady na, vlastně na konci, jasně, že váží. To už je tady vlastně několik břindů. Zase nějaký břind, jasně, že váží. Ano, zase váží. Váží, zase nějaký prchající kolečky. Dobře, jsem se bál všechny. Ani to nebylo namáhavé, dobře. Ale zpátko trochu tak, tohle sebeu a teďka ještě tam váží, jasně, že jo, ano, tady někdo taky je. Dobře, toho jsem sebral, jasně, že vážný. Ano, vážný. Jo, to jsem se dostal již sem, jasně, že vážný, výborně. Ano. Jo, jsem se nedostal, ale dobře, já se sem taky však nějak dostanu, ano. Tak to jsem se dostal již sem, jasně, že vážný. Výborně, teďka ještě sem. Ano, tady to břidity. A ještě někde budou nějaké čtyři břidity, váží. Někde musí být, vážení. No jo, ale kde jsou, váží? Kde jsem to vynechal? Aha, tady ještě jede, ještě tento tvoječek. Tak na tebe jsem zapomněl. Už je taky ve vozíku a všech 150 břiditů. Břiditů, jasně, že váží, výborně. Ano, a jsme až u králíka, kde nám to bude výborně. Všechno toto to vložíme a tím pádem by byla celá. A tím pádem by to byla celá třídní etapa. Výborně váží. Ano, jasně, že jo. Jo, přesně tak, vážně. Jasně, že váží. Jo, váží. Výborně, ano, jasně, že jo. Jo, přesně tak, vážně. Jasně, že váží. No, váží, ano, výborně, jasně, že jo. Jo, váží. A pokud někde najdeme králíka, který je na topu a je tam auto, váží. Tak se vlastně váží, ano, jasně, že ho dostaneme již vlastně
do čtvrté etapy. Vážný, z tohoto videa by to bylo všechno. Víš se, ano, já si že vážný s váma loučím a příští video už zase se mnou. Ahoj!